Dneska hrajeme GeoGuessr, ale všechny lokace mají hrozně divný název. Jdeme na to. Tak jo, Tomáši. Jenom minuta, jo? Jsme na Upper Tonk Towngate. Kamo, Horní Tonk? Horní Tanga jsou, kámo, moje oblíbené město. Horní Tanga jsou nejlepší město. Já bych si i typl, viď? Co to je za cestu? 19 vteřin zbývá. Jo, máme minutu vlastně jenom. Ale počkat, tady je cedule. Jo. No, kámo, yes! Nice. 2 kilometrů. Já jsem 89. Já jsem šel spíš tak, jakože jsem střelil od boku. 4600 bodů. Okay, dobře. Jdeme na další kolo. Jak jako alternativní učební centrum? Jako tady to hodně vypadá alternativně. Jako když se... Kamo, co to je? Proč? Kamo, tak já jsem přijel do roku 1960. Jeď rovně, jakoby tam k těm kuželům, a najednou se ti změní street view. Jakoby když se koukáš na tu ceduli, tak jakoby doleva jeď. A úplně jo, se koukej, co se stane. To co sakra je? Já nevím, co se tam děje. Let's go, 258 kilometrů. Počkej, fakt? Jo. A ne, já jsem to nestihl! Já jsem tam kam viděl MS! Já komise sypy a nestihl jsem to! Já jsem neviděl nic, já jsem se podíval, jak to tam vypadá a řekl jsem se, že to bude svýho Alabama, vole. Kámo, líbí se mi tady to jakoby přirovnání, protože jsem měl pravdu. No nic, jdem dál, kámo, ta minuta je vražedná. Okej, okay, hledám vtipný název. Jo, Pinball Park. Okej, okay, dobře, Pinball. Pinball Park. No, proč tady prostě nemají, proč prostě v každém městě nemají ceduly s tím, jako kde to je prostě jako, jenom kvůli GeoGuessru. Já mám pocit, že tady jako i ta cedule dokonce je, jo, ale nemám tušení, kde to je, takže. Jako Pinball? Ne, tady je nějaký. OK, 4444 bodů. Yes, kámo, jsem o kousek blíž než ty. Kámo, to je v Londýně. To je v Londýně, Pinball. Okay. A jo, Pinball Park, ty vole. Tak jo, OK. Tak to bych nečekal, no. To bych taky nečekal. Kolik máš bodů? 3527. OK, dobře, tak to pořád jsme blízko u sebe, jdem dál. Kurva, co to je s tím Street View, proč to je tak světlý? Kurva, to zase bude tady jeden z těchto států, vole. OK. A, kde to je? Kde ne! To je? Kde to je? Já nevím, kde je ten stát! Aha, tak to máš blbý. Ne, já jsem tam klikal a nestihl jsem to! Já jsem viděl napis Dakota, kámo. A jak jsem kliknul, tak to skončilo. Já jsem klikal přímo do toho místa. Kurva! A ty jsi neměl nakliklý nic? No měl, ale špatně! Yeah. A já jsem taky na druhé straně státu, to je v pohodě. 1800 bodů jsem dostal. To máš víc než já. Já vím, ale já jsem mohl být v Dakotě a mohl jsem tě dohnat. Space, kámo. To vypadá ústě, tady. Typnul bych si, že to bude tady někde, jako. Tohle je blbý, ty podle tohohle poznáš, kde to je. Já ne. Vůbec, absolutně. Já jsem se jenom typnul a může to být úplně špatně. Ale přijde mi to prostě takový, jako cítím to v srdíčku, že by to tam mělo být. Let's go, kámo! No dobře, jsem ostál vedle. Tak jo, tak já to plácnu. Zdal jsem si, že to je něco jiného. OK, dobře, jsem o víc států vedle. Já jsem to dal do Nového Mexika. Tože? Ne, jo, tak proč tam byly samý takový jako mexický věci? Možná byla jenom nějaká čtvrť, no. To byla asi jenom čtvrť? Já myslel, že to je Memphis, no. A 14 200 bodů! Yes! Kde bychom to mohli být? Cowgirls, jo. Okay. Cowgirls Fiesta Winery. Jako já bych se asi tipnul, kde to bude. Kamo, daytime doginenies? Dogologie? Dobře. Tak jo, tak já to jdu někam střelit. Mám pocit, že to je někde jinde, než tak jsem zakliklej. Tak dávej. Dávaj prostě. Počkej, tak ještě máme čas chvíli. Jo, myslel si, můžeme posouvat. My se můžeme posouvat, no. Já jsem zapomněl, ty jsi posouval už, co? No, asi dvakrát jsem poskočil, no. No, já myslím, že můžeme posouvat, mám 20 vteřin, to už se moc neposunu. A já jsem to zaklikl čistě jenom podle... Ne! Ne! Kam počkej, já už vidím ten stát, ale co to je za stát? Jo, dobrý, nice, tak já jsi to dal správně, je to v Texasu. Kámo, já jsem to měl v Texasu uprostřed. A říkal jsem, tyjo, to spíš bude jako směrem do Texasu někde, tak jsem to dal do New Mexico a ono to bylo uprostřed v Texasu, vole. Já jsem to dal mezi Dallas a San Antonio, takže mám 252 km vzdálenost. No. Ale já jsem tam šel a pak jsem tam viděl ten tvar toho státu, říkám, to je Texas.
Kaus Baptist Church, ok. Chip, ahoj. Typnul bys jsi? Tak jako zemi bych si typl. Jo, takhle, no, tak jako to jo, samozřejmě. A to tak úplně jako nestačí, jako. No, nestačí právě. Jo. Teď jsi našel ten vtipný název, nebo? Jo. Nás našel. Ono to bude asi vtipný název toho města, ale ne, tak není, tak to byl prostě jenom nějaký prodejce, který se jmenal Dixon. Radši asi chci být safe. Našel jsi něco? Ne, možná ne, nebo možná jo. To já nevím. Jo, je to přesně na druhé straně, do prčit. Já jsem úplně na druhé straně, já jsem našel název toho místa, ale to je jiný Newport. On je asi druhý Newport. A tady je Isle of Wight. No to já jsem našel. Já jsem našel, kámo, tam byla zeď prostě venku a byl na ní napis jakoby jméno ostrovu, ne? Aha. Říkám, do prčic, tak jsem prostě hledal ty ostrovy tam nahoře někde a ono to bylo úplně na jihu. Já jsem byl zaklikej přímo tam, jak ty 3000 bodů. No, no, myslím si, že teď máš něco víc. Nedá se nic dělat. Jdeme dál, pojď, klikej. Co tady máme za název? Nevis Tiger Muskie. Kámo, co to prostě World Largest Tiger Muskie. Super, největší ryba tady. Já si myslím, že to bude já jako já mám pocit, že jakoby to není těžký, jo. Jen počkej, jako fakt? No, jako myslím si to, ale to samozřejmě si můžu jenom myslet, že jo. OK, tohle to mi trošku napovědělo. Tady ten text mi trochu napověděl, teoreticky, ale jako můžu se úplně plíst. Jako absolutně, jako příšerně plíst. Let's go, 103 kilometrů. Ty kráso, dobrá práce. Já jsem tam totiž četl, že tam no alligators, ale tak jsem to dal někam dolů, prostě jako k Floridě, protože jsem si myslel, že jako už to bude dostatečně daleko, aby tam nebyly alligátoři. Podle čeho jsi šel ty? Kámo, rozklikni si tu mapu. No. Podívej se na tu rybu. No. Vidíš ten nápis, na který jsi skoukal na začátku? Nevis. Nevis, minn, tečka, jako jo, třeba to Minnesota. Jo, tak to už jsem nečet, to jsem neviděl. Jako, to mohla by to být Minnesota třeba, že? To by mohlo, šel jsi na to správně, Tomáš, dobrá práce, myslím si, že aktuálně vedeš, ale to se může otočit, jdeme dál. Adopt a road, kam cože si můžeš adoptovat silnici. Cože? In memory of Tim Thompson, what the fuck? Ty si můžeš adoptovat silnici. Tady zřejmě, jo. To je dobrý. Jo, to je Hygiene Road, se to jmenuje. OK, zajímavý, ale chtěl bych tam bydlet. Mám rád hygienu. Dejme tomu podle mě třeba v rozmezí 3000 kilometrů, ale jak se stalo doprostřed Ameriky a doufáš? A je to ne, tak jako dal jsem to k nějaký straně, no, ale je to takový a, OK, nejsem okay. Tak daleko, ale ty jsi šel něco blíž. Kilometrů. Já jsem 1000 kilometrů. Dali jsme to, jo, ty jsi dal akorát na druhou stranu, já jsem dal do Missouri. Aha. A bylo to nad Denverem, okej. Okay. Já jsem dal Idaho, no, mě to se říkalo, okay, tak jako mohlo. Hele, fungovalo to, je to dobrý. Jdeme podle mě na poslední kolo, Tomáši. Fertile. Home of Sandville. Kamo, já jsem se posunul o jedno a to zmizelo ten nápis, posun se dozadu o jedno a ten nápis zmizí. To možná víš co, kdybych bydlel v tomhle státě, tak si řeknu, no jasně, Sandhill, vole. Tak to bys asi poznal rovnou, ne, když no tak stát a město je rozdíl ještě, že jo, pořád jakoby, jo. Sandhill Snowmobile Club. Dobře. Ericsson Steakhouse. Tak to mi pořád nic neříká. Jenže no se tak nějaký švéd přestěhoval do Ameriky, vole, já nevím. Kámo, tak to je jasný Sony prostě. No i když tam na druhou stranu by asi nebylo tady je všude jenom Sandhills. No tak jako protože jsme asi v Sandhills, že jo. Ale všude, tady je 27 tisíc, vole, značek. Jako Sandhill, jedna míle a tak. A já nevím, kde je Sandhill, vole. To já taky nevím. OK, jsme oba dva úplně špatně. Jo, ale nejsem tak daleko. Ale jsi o něco blíž? OK, myslím si, že jsi mě o pár bodů porazil, když dám game breakdown. O 4000 bodů jsi mě porazil. No, tak to není úplně pár bodů. Jako, dáváme rematch, Tomáši. Teď se to trošku zpříjemníme, Tomáši. Nesmíme se hejbat. Erekt. Není potřeba. Tak, jestli tady máme erekt, tak je všechno v pořádku. Nemůžem se hejbat. Říkal jsem to už, Tomáši.
No já jako nevím už, co tady dalšího vyčtu. No tak já si jako projíždím tu mapu, že jo, a tak jako prostě... Jak projíždíš mapu? Teď nemůžeš jezdit. No jestli mě něco jako, ale vole, tu mapu kam to zaklikáváš, jestli mě něco napadne, jestli tam prostě třeba neuvidím erekt někde, vole. No nevím, asi ne, no, tak prostě to dávám, no. No 1200 kilometrů, no. Severní Karolína, já jsem 1600. Ale Severní Karolína, prostě... Kam, proč mají erekt v Severní Karolíně? Já nevím, nevím, ale prostě jako ten město... No a to je ono, vole, tam byla silnice 1002, že jo? Tak bys řekl, tak zkusím najít silnici. Že to je, vole, ten největší okrska, co existuje, vole, nějaká. Kam, prostě ten město, který se jmenuje erekt, to je vynikající. Anus, kámo, vesnice, velmi dobře. Teď mě normálně mrzí, že se to tady nemůžem projet. Jo, no, já bych chtěl hrozně vidět, jak to vypadá v anusu. Já bych se chtěl projet v anusu, jak svině. Teda jako... Jo, to jasně. Chápeme se. Já bych si tipnul, že to bude někde prostě tady v tom regionu. Regionu? Máš tam asi nějaký region? Jako tohle je strašně jako zavádějící, protože anus může být kdekoliv. Let's go, 156 kilometrů! Let's go, 212 kilometrů! Nice. Kam se dal? Já jsem to dal vpravo od tebe víceméně. Já jsem to měl zakliklý první tam a pak si říkám, dám to radši vejš, ať to je když tak blíž k Evropě, kdyby to nebyla Francie. Ale mi to hrozně připadalo podle té architektury, jakože to je Francie. A ta značka ne, jako toho města. Jo, a ta značka taky působila. Ten fond takovej a to, jo, mně to přišlo takový jako francouzský. A já jsem to přišlo, dal blíž že... ještě jakoby k Belgii a taky, že by to jako jo, mohlo taky, být tam taky, někde, přesně, no. Přesně, já jsem to dával tam, že já jsem to měl uprostřed a pak říkám, nedám to vejš, kdyby to byla Belgie přesně nebo něco takového. No, ono to bylo uprostřed. Šli jsme na to stejnou dedukcí, dobrá práce. Jdeme dál. Panties pizza. I love panties like I love you. Dobře. Dobře. To je zvláštní. Zvláštní místo. Proč by někde dělali jako panties pizza? No, proč se to jmenuje panties pizza? Jo, tak nic. Jo, to bylo až takhle nízko. Aha. Jak se daleko? 3500 kilometrů. Nice, 2700. No, protože já jsem to dal do Burmy, no, takže... Já jsem to dal do Filipín. Prostě připomenalo mi to já spíš jako Filipín. Já jsem si říkal, že to bude nějaká, ale jako jihovýchodní Asie, jo. Jo, ale říkal já jsem asi, si, jo. Jak blízko k tomu to může být. No, ona to je Java, ty vole, v podstatě, no. Tak to no. Je hustý. No nic, no. Jdeme na další kolo, Tomáši. Jo. To jakoby nic neřeklo, no. A tady tím končíme, chápu. Super, tak bez hejbání je to super. Jako tady bych se klidně i jako pohnul, kdyby to šlo. Nevím, dávám guess prostě jako... Nic tady nevidím. Já dám úplně wild guess, ok? Let's go, kámo. 393 kilometrů. Let's go, 589 kilometrů, sakra. Nice, kámo. Tam byly ty kanadský vlajky, já jsem si říkal, že to bude někde u hranic. A já ono jsem už to dal, je Kanada. Já jsem dal k Winnipegu. Aha, já jsem dal vršek Montány, no, jsem dal nahoru, protože jsem říkal, jestli to ještě není Amerika. Tam máš o 1000 bodů víc, mám poslední kolo na to, abych tě podělal, jinak prostě, co to je, kámo? Kámo, tak a tohle je umění podle mýho gusta. Prostě. Jeho mě to líbí, byl bych radši, kdyby to bylo v sobě, ale... Okej. Okay. Já se obávám, že to nenajdu úplně přesně, ale za 47 vteřin. Počkej, jako ty úplně přesně víš, kde to je. No vím jako to město přesně, ano. Jsi srandu? 29 kilometrů, to je dobrý. Co jsi našel? No, když si to rozklikneš. No. A otočíš se doprava, tak tam je značka, kam to vede. Ty značky pod sebou, jakoby Univers směr. Smrtu. No. A nahoře je Université Montpellier a Montpellier je město ve Francii. Tak. Poměrně velký. Tomáši, tím pádem ti gratuluji k této krásné výhře. Takže dneska 3-0, no tak to je asi... No, bohužel, budeme muset samozřejmě udělat nějakou jako odvetu. Já jsem nedal average score! Drtivá porážka! Kam 15 127 bodů. Let's go, yes! Jo, no nic, život je občas někdy život, bolest je dočasná, dripy věčný, s tímto se s váma loučím. Mějte se krásně a zatím, čus. Čau.